Již po několikáté v novodobé historii města se v Chebu odehrála světová premiéra. Tentokrát se jednalo o divadelní hru s námětem lázní. Lázeňská veverka je název nové divadelní hry, která byla ušitá na míru chebským hercům. Komediální kus s režijním vedením Ivo Kristiána Kubáka je pátou premiérou aktuální chebské sezóny Nevyhnutelného osudu. Autor Milan Šotek nám odevzdal text konverzační komedie a my jsme se z ní trošku snažili udělat komedii situační, což se ty žánry se krásně spojily, máme takovou situačně konverzační komedii. Tohle představení se bude hrát tady v Déčku v Západočeském divadle v Chebu a už samozřejmě řešíme, kam bychom s tím mohli jakoby zajet do Prahy a i do blízkých okolních divadel kraji. Oblíbené přirovnání být drzí jako lázeňská veverka se připomíná i jako podtitul nového kusu nejzápadnějšího českého profesionálního divadla. Hlavní postava hry je spisovatel erotických hororů, který trpí autorským blokem a přijíždí do lázní, které se nacházejí v lázeňském rezortu, kde shodou okolností žádné lázně nejsou, a tak si tam vybudují živnost na tom, že léčí úrazy rázu duševního. A mezi dalšími postavami zažije tam spoustu dobrodružství, mezi jinými třeba potká lázeňskou veverku, seznámí se s majitelkou lázeňského komplexu a mezi jinými do těchto lázní také zavítá Mel Gibson, který omylem zakufruje cestou z letiště v Karlových Varech, a celý personál a všichni lázní se snaží předstírat, že je v Karlových Varech, a snaží se mu udělat program takový, aby se nevšimnul, že není na festivalu v Karlových Varech. Já snad mám blčí mlhu! Takže dobrý večer. Ději, jehož hlavní předností je humor, baví přítomné diváky i samotné herce. Ti se v postavách mohou realizovat více než kdy jindy. Hra vznikla vyloženě na zakázku Západočeského divadla Cheb a my jsme s autorem hledali téma pro Západočeské divadlo. Tři témata, která jsme vymysleli, Valdštejn, odsun a prostituce, nám byla zakázána. A nakonec jsme přišli na to, že Cheb je přesně tím zvláštním místem tady uprostřed všech těch lázní, na kterém se nenachází žádné lázně. Takže je to trošku o tom, jak v Chebu nejsou lázně. A zároveň ta hra vznikla přímo na tělo hercům, protože jsme věděli obsazení, takže jsme spolu s autorem mohli pracovat přímo na, řekněme, rolích na tělo. Představení bude v květnu pokračovat dvěma reprízami.